Je toho hodně, že jo, jak už jsem říkal dřív, tak plánujeme svatbu, takže vlastně nevím, co dřív, a je to hodně okolo prstýnků a nějakého jménu, prostě všechno, a aby všechno prostě šlapalo, jak má ten den, ten vlastně náš, doufám, že jediný stejný den v tom životě, že víc už takovýhle dnů nebudu potřebovat. Myslím, samozřejmě jako už nechci víc svadeb. Takže jedna mi stačí, ale je to prostě hodně a do toho i nějaký trénování pomalu a trošku čas i na nějaký ty aktivity, na který není čas v sezóně, takže teď se věnuju zahradě hodně a je toho hodně, prostě přijde mi, že mám méně času než v té sezóně. Je to hodně náročný, ale naštěstí přítelkyně mi hodně pomáhá a už jsme to vlastně zřešili v sezóně a úplně to všechno zvládla sama, takže já teď už jenom odsouhlasím, že teda takhle jo a takhle ne, takže ona to všechno zvládla zařídit a samozřejmě i tak je toho dost a vždycky má každý pocit, že nestíhá, což je náš případ, ale já věřím, že to bude dobrý. Přítelkyně říkala, že už bych měl jít zase na ten zimák, protože přece jenom, jak je člověk zvyklý na ten stereotyp a prostě každý den na zimák a mezi kluky a pak domů, tak je to takový jiný, ale teď jakoby celý den se je doma, mě nebaví, já si myslím, že nikoho, takže už zase teď sledu NHL sestřihy a všechno a už přemýšlím, co, jak jinak dělat a proč tohle a proč tamto, takže je toho dost okolo toho hokeje a já nemám ani potřebu jako nějak od toho odpočívat a těším se, až začneme. Hodně mě Martin Láska, trenér brankářů, mě furt vyzývá na badminton, který mě vždycky porazí, tak proto mě tam bere, takže si tam vždycky dáme ráno kafe a prostě cítit tu kabinu a taky to prostě, já to tak mám, že I když vlastně jsme skončili tu sezónu, tak ještě než jsem začal hrát ten badminton s tím Martinem, tak jsem tam šel a tak nějak jsem tam pošolíchal ty své věci, uklidil na tom místě a prostě je mi to hrozně příjemné do té šatny chodit. Už víš, kdo bude tvůj parťák v sezónu? Nevím. Víš, ale neřekneš, že? Nemůžeš až první oběd. Já nevím nic.